Ej, to kurva bude fungovat! Ty vole. Ty pece prostě nebudou stíhat, protože nemáme koul, vole. Protože on prostě ten neudělá ty elektrický pece. Prostě neudělá, no. Koulu, jakože máme. Čtyři. Já se z toho vykoulu. Máme jednu velkou kouli. Čau, krutý King. Oh my god, co se to tady kurva děje? Neposílí tam dusty, ale kostky. Posledního craftingu ti někdo odpojil elektřinu, pokud se nemýlím. Nějaký Dixon! Ne, neodpojil, má elektřinu. Nemá! Jo, má, dobrý. Ne. Má nebo nemá? Má nebo nemá! Tak má nebo nemá! Ty vole. Fallen meteoritu máme 3 řitě. No, aspoň něco. Ty jsi sivry od... What the fuck? Ty jsi sivry odpojil, vole. Ty vole! Ten tvůj elevator tady. Jak se posral z toho. Jak je to tady naobno daný. Ty vole, neodpojí to. Já ti fláknu. Jak to si lepší, vole. Jdi tam rád raketoma. Do prdela, budu mít v tom sokmilu někdy energii třeba? Nebo v tý aloj furnace, ha? Nebudu, že? Ha? Já nevím. To je to úplně kouslo, to je prostě v prdeli. Proč sakra nemám energii v tomhle? Ej, tak já nevím, co mám dělat dřív. Ty jsme to úplně posrali. Ty vole lidi, já vás zabiju. Vole, to je konečná prostě, my jsme v konečníku takzvaně. Asi ty vole. Já to seru. Upgrady jsou tadyhle. Tohle to si dám sem do svojí bordel čestky. Tak a jdu tady nastolit pořádek asi, ty vole. Já jdu udělat ty vole pořádný solární pole. A nikdo mi v tom nezabrání. No už se snažím, ale jako, ono to moc nejde. Ty děláš ty soláry? No, snažím se, že jo, a potřebuji koul a železo. Na steel. Není problém. No najednou není problém, ty vole. Kolik toho máš na těch solárů? Potřebujeme, hele, potřebujeme, 3... No, 5, 6, 7... Cože? Máš nějaký soláry už připravený, nebo ne? Ne, já nemám vůbec nic. Dobře, tak se na to vyser. Ano. A já jdu na to. Ne, kde jsi? Tady máš na soláry něco. Už jsi začal, když jsi říkal, že nemáš nic? No ale už jsem to začal dělat, takže... Jak já mám něco z minula, tady to máš, v té čestce. Jo, tady. Tady to je, jo. 18 těchto hovadin. Nějaký kabely. Ty kabely jsou na ten pokročilé, jo? Ty potřebuješ HV, no, ty poslední, jo. Které potřebuješ ještě? Co? A tady dostaneš ještě ty. Tadle. Aha, to jsi tam moc neudělal. To je všechno, co jsi měl, jako, že? No, protože došla energie, že jo? Jo, tak, no, protože ten úchyl tady furt něco dělá. Tak jsem se zasek, že jo? To není pravda. Ale je, jak jsem tě odhalil. Ty vole, jak to tady máš zapojené, ty vole. Víte, co potřebuju hlavně? Kde jsem dal ty steel hovadiny? Ty platy. To jsem dával tam k tomu Galacticraftu, nebo ne? Nevím. Ne, nejsou nikdy tady. Už. Já jsem je asi používal na něco. Je koupneme ještě. Na tohle potřebuji teda aluminium wire. Ty vole, máme vlnu? Nemáme. A máme stringy 34. Ještě nějaký mám stringy. Nechází. Ty nevím, potřeba to vlny 3 prdele. Kaufy... No já jsem kaufy poslal na vlnu, víš? Oh. Já jsem no, se z toho za chvíli poslal. Kde chceš tak... koul? Le? Skladius, no tak. Máme mnohem jednodušší výrobu koulu. Tak, zákaz vchodu. No, chcípni tam! Kde máme ty aluminium wire? My jsme někde měli ty vole, ty kabely vytvořený. No samozřejmě má, ne? Jo, on s nima teďko manipuluje, manipulant. Jo, už se to natáhl nový kabel. Tak kabel, no, to je super. Třeba vlna.
Taková vlna, nebo stringy, nebo něco. Je tady někde? Není. Není nic. Prostě není. Stringy jsou tady nahoře. No. Tady máš. Takže jak to uděláme? A to je všechno. Ty káble tolik nepřenášej, mají omezení. Prej ne. Mi říkali. Necháš to. Ještě jeden zdi nám. To je blbost, že mají omezení, podle mě. Ale mě to je jedno úplně. Protože je potřeba na ty solární panely. A mi uprdele, že mají omezení. Prostě uprdele mi to. OK? Chápete to? Tady ty, no, třeba aluminium, vole, tady. Tak uděláme prostě ty velký, no, kabely. Prostě udělám pořádný kabel. Pire, tady mám. Pojď mi kabel. Co? Ale nemám kabel, ty stíly kompresovan tady mám. Jo, tady, no, to jsem chtěl. My tady jsou úplně začneme pročení. No, protože to je tam dal Sandres určitě. Hova, no. Za všechno může volat. Ukaž mi si nejde. No, teď nemám zase ten, vole, Advanced vrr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 r
beru, mě to jedno. To ještě mám za další ty stringy. U jakýho? Nemám zaspanou nodu. Teď to jede všechno. Co kecáte? Tady je to plný, akorát to nemá energii, protože Sandres tady dře do roztrhání těla. Jako Ukrajinec. Ty vole, já to nebudu dělat. Makej ty vole, makej! Já tě zmlátím. Já, jak si mám teďko dostat nahoru? Nope. Skákej si to. Ty vole. Tady je to anarchie jak svině teďko. Těžký, těžká jako. Makej Sandre, makej. Já prostě nemám. Já nemám vůl. Pomozte mi. Ty seš ale... Vůl. Kde to máš? To tady dělá teda? Ty vole, já tady jdu rozdět těžkou jako vůlovou výrobu. Ty vole, nedá se ta vůl nějak udělat ty vole jinak, když to přeci není možný. Do psí díry. Mazej! Au. Počkej, koukám. Jada. Jo. Suché mistry. Ty vole, to prostě nejde. Jako stringy, že tam jsou nějaký zase? Jo, super. Ty vole, těch je krása. Co jste úplně volovatej. A titanium něco. Děláš si. 32, OK, to by mělo stačit snad. Tak, další kabely, OK. Mám jeden solární panel. Super. Krása, že? Pes z toho hotovej teďko. Ty vole, vidím úplně. No to jste ještě neviděl, jak jsem z toho hotový. Já nemám sklo, ty vole! A tady není zas ta bílá šmejtka. Jaká šmejtka? No tamto, no. Tamto, no. Tam ta bílá hovadina. Chemická. Já nevím. Když tady, vole, těžký pracovat. Tady je fakt těžký pracovat, jako. To je matroš jak hovado. Bych potřeboval, aby ten barel se plnil rychlejc, jako ten stone barel. To je hrozný, ty vole. Člověk kliká kokot. Ani elevátor. Jo, nekradně to tady, napočít. Jo, tady. Nekrať mu to do hajzlu. Čau, Máro. Je flátnu tyčkou po hlavě. U druhého kladiva máš zaseklej ten, nemám, to je blbost, teď to tady jede, tady to taky jede, to je v pohodě. Se to odseklo nějak, odseklo se to sexem asi. Asi tak, jo. Tak to dám sem a budu mít bílou hovadinu a můžem vyrábět sklo. Je teta. Bože můj, teta, no tak. Kdo mi tady s tím co dělal do prdele? Okay, dick. Dick Inson. Lidi, my jsme se dostali do totální sračky. Jak nemáme tu energii. To je prostě úplně v prdeli.
Ten tady furt, tohle je inženýr, vole. Já ti řeknu, co se zastavilo totiž, ten hydrogen, že jo? No jasně. Já vím, já budu napojit, vydrž. Ty vole, ono neodpojil? Ano. Ty vole, to je nejdůležitější, to prdele! Vydrž, prďka, vydrž. Electrical steel? Co mi tady dělá electrical steel? What the fuck? Jak se máš? Teď trošku napjatě, jako. Někoho mě radši zabil tady. Pan inženýr přes elektřinu nějak nefunguje. Pane inženýr. Pro boha inženýři, ty vole. Paní inženýrko. Šest skla? Jsi normální? Jo, protože nemám energii! No. Ty vole, neříkej! Neříkej! Není možné! Nám došla energie? Pff, to je divný. To jako, ty vole. To se nestává často, jako. Jo, nestraš. To je jaká anomálie asi, ty vole. Ty vole, anomálie, ty vole. Z toho posedu tady. Doma je vypjatá situace tady přišla. Ty vole, okej, kurva, nemáme. Už to bude. Oh my god, už budu. To je docela možný. No, ty vole, se, no, zavolám 1188. Co je s tou energií, kurva? Ty dáš, zjistíš, že nemáš MI sklad. No to bysme byli totálně v prděli. Že ten frajer by to tady úplně odstřelil. By to se stavil a byli jsme v prděli. Spadla by atomovka, vole. Nemám energii prostě. Nemá. Už to tam bude proudit. Ty jo, to bude pruda akci. To je tak, kdy... Nechá sběračkovou opravovat káble. Co? Sběračkovou opravuje kábel a je z toho v prdeli, ty vole. Co? Krize, ty vole, tady. Elektrická. Ale ty vole, makej, už to je? Dobrý. Super, no. A ty steeding generátory jako nejsou napojený, ale... Jo, ten jenom dám kábel spát, ale ty ostatní jsou. No to je super, ale nejde do nich to? Hydrogen? Já, když nemáme. Hydrogen máme. A kde? Ty vole, tam je toho plná prdel. Fakt? A ty jsi někde odkop? Ty joudo. Neodkop. Já tomu nevěřím. Tady prostě je plný stroj hydrogenu, jako. Moment. Ten ještě není přepsený, ty vole. Tohle nefunguje už. Jo, počkej. Ty jsi ten hydrogen jako odpojil. Jako on je na druhé straně. Na druhé straně. Tady tento už je nefunkční. Na druhé straně už je funkční. Na druhé straně je funkční, tady ne... Na druhé straně je funkční, který nefunguje, jo? Prosím tě, a kde je tady hydrogen, jako? To je tohle, jo? To tam vzadu. No, to bys nesměl mít zahlcenou nodu s tak upgradem, že jo? No tak to správ. Tomuhle říkáš nekonečný zdroj vody? Co to je, vole? Ale funguje to. Vidíš to? Funguje to. Ale jak posrané, ale. Je protože nemá energii. No, protože nemá energii. A kam tě odchází oxygen? Tady, do barelu. Tady, o. Oh! Ty vidíte, ale nejede vůbec. No, proč to nejede? No protože, jsi tam dal blbě ty upgrady ty. Ty vole, ty jsi tady odkop na prudko. To se bálej ty vole chemie, těžká jako. Co bylo prosím tě za upgrady v těch nodách? Jenom stack upgrady, jo? Ano, tak upgrady. Já jsem to dal všechno tam zpátky. Kopání. Čak ti to jede ty? Ty vole, no je tak posrané, že tady podle mě... Když to nemá energii, podívej si, kolik to má energie. No vidím, no!
No protože tam ten měl energii, protože bral ze soláru, že jo? A tenhle už je daleko, jak svině od toho. To se sem ani nedostane ta energie. No to... právě potřebuje nové soláry. No ty vole, tohle právě potřebuje mít tady hned soláry nad tím. Já tady mám cool generátor. Aby nejdřív ta energie šla do tohohle z těch solárů a pak ať si jde do prdele třeba. Dáme tady cool generátor, jo to. Já jsem z toho vykoulený úplně. Ty vole, to tady celý rozmrdaný. Cool generátor tady levituje, ty vole. Ten ho tady nechal zase, aby se despawnul. Já to mrdám. Na, tady máš cool generátor, ty frajere. Oh my god. Já to mrdám, ty vole. Oh my god. Co se to tady děje? Já se jdu zabít, ty vole. Ježíši Maria. Ty vole, my nemáme prostě nic. To tady rozmrdalo celý. Oh my god, já nemůžu právě sklo. Nemůžu nic, já se bojím tady toho. Tady to brzo skončí jako všechno. To je vzrušo tady, ty vole. Tak, jdem to napojit. Já tomu nevěřím, že to vůbec napojíš nikdy. Já už jsem ztratil víru normálně. Potřebuji ten fabrikátor, kas ho dal! Do prdele! Ten jeden solární panel? Mám no. Tak mi ho hodně to zapojím rovnou. Ty vole, zapoju k tomu hydrogenu, vole, nebo zabiju. To zde jsi toho poserem. Protože jediný, co potřebujem, je, aby ten hydrogen jel na plný koule. Prostě, aby se měl energii. Ne, on ho odpojí! Že jo, těm řejdu ve sběrnu komu. Tohle podezřele. Tyme, on nám to tady, bez tak nám tady odnáší všechno a prodává to někomu, ty jako překupníkovi. Kabel, pomé. Zapadej, vole. Zapadej, liník, pěkně. Nevadí mi, měděný nemají. Aspoň to já mluvím. Je lepší mít tu výrobu hydrogenu co nejblíž Stirlingu. Nepomínej! To jsme věděli, ale on to musel přesunout. Co nejdál? Já se z toho posedu. Tady ty vole. Oh my god. Ty vole. Jak to krásně fungovalo prostě, co chceš? Kabel ještě. Kabel. Ježíš, no. Dej si kabel. Dej si kabel, ty vole. Hej. Tady někde tady v tom bordu leží nějaký takový červený klíč. A tím se otáčej ty. Tím se otáčej ty. Soláry, já nevím kde, ale... Protože tady mistr sortýr, vole. Máš ho za sebou. Máš ho za sebou. Koho? Jo, klíč. Pozor, on měl klíč u sebe. No, čekaj. Oh, asi si půjdu dát cukroví, ty vole. Vole, co to tady děláš? Otoč to. Ty to máš někam. Jako ve vzduchu? No, dělej. To ope. Kam to chceš otočit jako? Ještě k tobě. Tak. Počkej. Proč to dal tak daleko od toho? To se nenapojí, ty joudo! To nejde! A proč mi dal tyhle? A já nemám ty druhý! Co chceš po mně? Do prdě! A dej to blíž k tomu! Maminko, já umřu. Kde máme ten elevator, ty vole? Pojď to nedáte tady z druhé strany, tady z druhé strany to dejte. Berísek, my neberem drogy, to je v pohodě, to je normální, tady. Vypjatá situace teďko zrovna. My jsme úplně bez východní situaci. Počkej, proč dáváte daleko, tady to ukupej, no? Tady. Kam jsi mi dal ten fabricator, prosím tě? Já. Můžu návštěvu jeden blíž vlastně. No někde tady byli, že jo? Někde jsou ukop. Někam jsi ho dal, ale vůbec nejde. Že bys tady? Stroje? Ty tvoje... Ty nic dělám tady, ty jo, už ho mám. Ty jsi tak hustý, že se ho dal sem. To je krás.
je krása, jak nám to tady pěkně funguje. Ještě, že máme tolik energie, ty vole. Jak by jsme byli prděli. Tady máš milion energie. Ty vole, nažer se pořádně. Než nám dojde energie zase, ty vole. To bude každou chvíli, ty vole, ale s tímhle přístupem do řití. Do řití, no? Oh my god, ani torčky už neumím vyrobit, ty vole. Ach, ta už je mrtvá tady. Raw silicon potřebuju. Ty vole, řekni, co nepotřebuješ, ty vole. Všechno! Kolik dáš, tolik budu mít. Tak, oh my god.